v žádné zemi ani rozvojové, ani v socialistické, ani v kapitalistické neexistuje to, aby 15letí děti určovali, kdy má odejít prezident nebo kdy má přijít a kdo jim má být. A to se bohužel stalo. Já myslím, že jste mi nerozuměli tak, že mluvím o vás. Já jsem nemluvil o vás.